name is Norito. I'm from Japan. My name is Yono Watane. I am from Finland. And what's your favorite drink? I think perhaps Stubbies or Drifts. I don't know. If I have to choose, Drifts. Všem, kteří se na té akci podíleli. Chci strašně moc poděkovat tomu organizačnímu týmu, chci poděkovat porotě, která přijela až z Francie, ze Slovenska, z Polska, z Česka. Chci poděkovat celému doprovodnému programu a v podstatě všem lidem, kteří se starali o chod tady té velké akce dvoudenní. Dali tomu srdce, dali tomu tělo, dali tomu prostě obrovskou fyzickou zátěž a dělali to prostě s chutí. Takže proto myslím, že ta akce byla výborná tak, jak byla. A přesto jsem tam určitě našel chyby, které bych chtěl třeba vylepšit. A už se teďka těším na to, co nás bude čekat v roce 2017, ale víc neprozradím. Jedno je jasný. Těšte se, že zase něco vymyslíme. Protože tohle je Czech Stand-Up.